Super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Není to tak dávno, co skončil hodně povedený seriál Loki a už tu máme další sérii z produkce Marvel Studios. Tentokrát je to animovaná podívaná v podobě What If, která chytře navazuje na zmíněného Lokiho. Sice si moc nemyslím, že bude nějak příběhově důležitá pro MCU, ale nechám se pochopitelně překvapit, ale ukazuje nám další alternativní reality, které mají své vlastní nexus události, při kterých se pak nám již známé události z filmů odehrají úplně jinak. A pokud jste si někdy říkali, jak by vypadal film Kapitán Amerika první Avenger, kdyby se zkrátil na 25 minut a supervojákem se stala agentka Carterová místo Steva Rogersa, tak první epizoda tohoto seriálu s názvem Co kdyby kapitánka Carterová byla první Avenger je pro vás jako dělaná. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Supertrendy v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Co se seriálu týče, tak ho beru spíše jako takové odlehčující zpestření při čekání na film Shang-Chi a také seriál Hawkeye, který má ještě letos dorazit. Epizody a jejich detaily budu rozebírat spíše povrchově, protože zatím to vypadá, že nebudou mít hlubší dopad na samotné MCU. I když bych byl rád, kdyby se v nějaké epizodě objevil třeba i Kang Dobyvatel. Ale teď už ke spoiler rozboru. Úvodní koláž seriálu odhaluje zápletky jednotlivých epizod, je zde vidět Black Panther, Captain Marvel, Iron Man, Thor, Black Widow a třeba Kapitán Amerika. Je vidět také proměna Bruce Bannera, Loki na půdě OSN, T'Challa, který je unesen místo Petra Quilla coby Star-Lorda, nebo Killmonger, který zachrání Tonyho Starka. Proběhly zde i obrázky dalších postav, ale to teď není zase tak důležité. Jedna z narážek, která se v epizodě párkrát zopakovala je, že Steve Rogers je jen hubený kluk z Brooklynu, neboli Skinny Kid from Brooklyn. Takhle ho nazval Uatu the Watcher, který celou animovanou sérii provází. A také Chester Phillips, kterého stvárnil ve filmu Tommy Lee Jones, o něm v epizodě řekl, že je pořád hubený. Hlavní nexus událostí bylo, že Peggy Carter neodešla sledovat proměnu Steva na Ochos, ale zůstala kousek od Starka, který mačkal knoflíky. Další změnou bylo, když zmíněný Phillips byl zabit v úvodní přestřelce, kterou rozpoutal agent Hydry, aby zabránil spojencům ve tvorbě supervojáka. Agent Hydry postřelil i Steva, takže ten už nebyl schopen pokaženou proměnu přežít. Vojenský velitel Flynn pak požadoval, aby do stroje vlezl Howard Stark, ale ten ho odmítl se slovy, že kulky a technologie by se neměly míchat dohromady, což je pochopitelně odkaz na jeho syna Tonyho, který přesně tohle udělal. Místo něj ale vzala tento úděl na sebe Peggy Carter a vlezla do přístroje místo Steva a prošla úspěšnou proměnou v supervojačku. Záběry této proměny byly stejné jako ve filmu, i když animované, a všechno zakončil Howard Stark hláškou, která se podobala profesoru Hulkovi z Endgame. Konkrétně, I'd call this an absolute success. Přičemž Hulk pronesl I see this as an absolute win po pokusech s testováním časem na Ant-Manovi. Zmíněný vojenský velitel Flynn ale s výsledkem spokojen nebyl, protože očekával celou armádu supervojáků a místo toho dostal jen jednu holku. Peggy tak mohla jen trénovat své boxování, podobně jako to dělal Kapitán Amerika v Avengers z roku 2012. Jak už jsem zmínil, tak v čistém čase epizoda trvá asi 25 minut, takže Peggy neměla čas na propagandu, jako měl třeba Steve Rogers ve svém filmu. Místo toho jí animovaný Steve uklidňoval slovy, že ještě neskončila tak špatně, protože ji alespoň neposlali na válečnou propagandu po USA, aby promovala válečné dluhopisy. Zajímavou zmínkou bylo, že Howard Stark už byl schopen zachytit gamma záření, které pomohlo stvořit jak prvního supervojáka, tak později i Hulka. Zajímavé na tom je, že dokázal zachytit stopu tohoto záření až v Norsku, což je v seriálu What If způsob, kterým se spojenci dozvěděli o Red Skullovi, který si do města Tonsberg došel pro Tesseract. A jelikož se scéna s Tesseractem odehrála skoro stejně jako ve filmu, tak se dá předpokládat, že se celá časová linie zas tak moc od té původní neoddělila, i když se tím spíš šetří čas seriálu. A ještě než budeme pokračovat v rozboru seriálu What If dále, tak mi do komentářů dejte vědět, jak se vám první epizoda líbila, co jste říkali na specifický styl animace a jestli si myslíte, že seriál bude jen taková oddychovka, nebo bude dějově významný i pro hlavní MCU linii. No a pochopitelně nezapomeňte dát i like tomuto videu. Kromě malého rozdílu, že Peggy má místo hvězdy na vibrániovém štítu britskou vlajku, tak prožívá skoro stejné události jako Kapitán Amerika v původním filmu. Provedla třeba podobný útok na základnu Hydry na stejné motorce, jakou používal Steve. Velký rozdíl zde byl v tom, že Peggy se dostala k Tesseractu a Arnim Zola tak nevytvořil zbraně na základě této kostky, skrývající kámen prostoru.
Namísto toho Tesseract dostal do rukou Howard Stark, který ho použil jako zdroj pro obří Ironmaní brnění, které vypadalo jako něco mezi úplně prvním Ironmanovým oblekem v poušti a oblekem Ironmonger, který sloužil jako záporák v prvním Ironmanovi. Toto brnění ovládal Steve Rogers a v této epizodě What If je tak Steve Rogers vlastně prvním Ironmanem. Toto brnění bylo pokřtěno jako Hydra Stomper, takže něco jako zadupávač Hydry. Peggy pak osvobodila speciální tým v podobě Howling Commandos a podobně jako Steve ve filmu, tak i ona nejprve měla štít plus pistoli, ze které střílela a následně zničila tank tím, že odtrhla jeho víko a dovnitř hodila granáty. Prostě hodně podobností s filmovým kapitánem. Hodně povedeným odkazem bylo, když animovaný Steve zmínil, že on není žádný hrdina, protože on je jen chlápek v nějakém obleku. To je odkaz na první Avengery, kde si Steve a Tony moc nepadli do oka a Steve mu řekl, že bez svého obleku nic není. Tentokrát to tedy byla Peggy, kdo řekl, že nejdůležitější je, kdo je v obleku a že na obleku samotném nezáleží. Jak ale animovaná alternativní verze prvního Avengera docela rychle utíkala, tak už se dostáváme ke scéně s přepadením vlaku v zasněžených horách, který zde Peggy pojmenovala jako Operation Where Eagles Dare, což je jméno starého válečného filmu, ve kterém se válečné komando rozhodne přepadnout německý hrad za druhé světové války. Dost pravděpodobně si pamatujete, že scéna ve vlaku skončila tím, že Bucky z něho spadnul a pak se ho zmocnila Hydra, která z něho udělala Winter Soldiera. V seriálu se ale nic takového nestalo a Bucky jen uklouzl a kapitánka Carter ho hned zase vytáhla na střechu vlaku. Bucky to jen okomentoval slovy, že mu málem utrhla ruku, což je právě odkaz na to, že při originálním pádu o jednu paži přišel a byla mu nahrazena kovovou. V seriálu What If se ale vše odehrálo jinak, protože ve vlaku nikdo nejel a byla to jen past, jelikož vlak byl plný výbušnin. Na to přišel Steve Rogers v Hydra Stomper obleku a tak trochu dostal Buckyho MCU Origin. Ostatní totiž mysleli, že Steve je mrtev, ale ve skutečnosti si ho pak našla Hydra, vyndala ho z jeho obleku, ze kterého si vzala Tesseract, ale mozek mu nevymyli a Winter Soldiera z něho také nevytvořili. Ve finále Red Skull představil svůj plán, který teď už nespočíval ve vytvoření zbraní z Tesseractu, ale tentokrát se rozhodl s jeho pomocí otevřít portál do jiné dimenze, ze které přijde monstrum, které v seriálu nazvali jen jako šampion Hydry. Jednalo se o monstrum vypadající jako obří chobotnice, takže ti z vás, co jsou znalejší komiksů, tak asi také typujete, že to byl Shuma-Gorath, což je v komiksech multidimenzionální monstrum, které vzniklo na počátku časů a kromě chapadel, která jsme viděli, má ještě jedno obří oko. Nemáme tedy potvrzeno, že to Shuma-Gorath byl, ale monstrum ho alespoň velmi připomíná. Dalším povedeným odkazem bylo, když Steve znovu vlezl do Hydra Stomper obleku, ale nejprve to vypadalo, že nebude mít dostatek energie na další boj. Potom, co se bezvládně zřítil k zemi, mu Bucky řekl, že nemají celý den, což je pochopitelně vtípek na kapitánovu známou hlášku I could do this all day. Ono monstrum, které přivolal Red Skull a kterého po chvíli zabilo, pak porazila kapitánka Carter tím, že ho zatlačila zpátky do portálu a musela tam zůstat s ním, dokud se portál neuzavřel. Naplnila tak kapitánovu roli z prvního Avengera, kde se Steve obětoval tím, že ztroskotal s letadlem někde za severním polárním kruhem, kde zamrzl a probral se až na první filmové Avengers. Ve What If došlo také k prochození rolí v tom, že to byl Steve, kdo Peggy připomněl, že mu dluží tanec a ona mu jen řekla, že v sobotu si spolu zatancují. Zatím tedy nevíme, jestli i tato alternativní Peggy nakonec bude cestovat časem zpět a nakonec zůstane se Stevem v alternativní časové linii, ale víme, že se nakonec vrátila podobně jako Steve do období prvních Avengers. Nick Fury totiž s pomocí Tesseractu otevřel portál na podobném místě, kde se objevil Loki v Avengers z roku 2012. Tomu tehdy Nick řekl, ať položí svoje kopie, čímž myslel, že zločí Tauri, a Peggy řekl podobnou větu, konkrétně ať položí svůj meč. Následně pak Peggy vysvětlil, že druhá světová válka je už přes 50 let ukončená a jeho řeč je tak zase velice podobná té, kterou dal Nick Fury Steveovi na konci prvního Avengera. To je ode mě k rozboru první epizody vše. Mně osobně se seriál What If zatím líbí, ale beru ho jen jako takovou oddychovku, protože si nemyslím, že by nějak dílově výrazně zasáhnul do MCU samotného. Četl jsem ale názory, že někteří lidé jsou pobouřeni stylem animace, ale za mě je to více než OK, protože je to alespoň zatím něco ne moc vídaného. Takže uvidíme, co přinese další epizoda. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Supertrendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce.
Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jak se vám první epizoda líbila, co jste říkali na specifický styl animace a jestli si myslíte, že seriál bude jen taková oddychovka, nebo bude dějově významný i pro hlavní MCU linii. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.